No. Tu veux chocolat? Ok. Ou 3 chocolats? 3 chokolády? No 3 čokolády samozřejmě. Prosím tě. Co bych jinak? My chceme všechny. Ne, 3 čokolády teď tu. 3 čokolády a 3 porce. Všechno po 3. Takže prosím tě, musí tu všichni musí, víš? Tak 3 čokolády. 3krát. Co? Ano. Děkuji. To je dobrý to. Ano. Já nemám lžičku, ty vole. Máš. Jo, tady. Tam je pas loupé celui-là. Už jsem připravený. Jus d'un. No, ještě mi řekněte, na co čekáte, vy, co jste to dostali. Tak, aby jsme tě provokovali. Oh, tatíček moje. No to je správně. Tatíček moje. Pořádku. Můžeš si ji nechat. Mína je tvoje. Zažrádlo u mě někdo. Já už jsem říkala, že se na to rově. No tak minule jsem měl zaslané, teďka za sladké. Again? Jestli chceš jemu. Ok. Za chvilku. Dej mi chvilku. Donne ton assiette. To mám vydržet? Jo. Se může rozpustit za Vydrž to. tačko. Dobrá, vložil jsem lžičku. Monika, n'en a pas? Já to ne. Si. Počkej, a Bobík si asi tež vezme, že? Bobík.